Sali, hladký postup do semifinále, série skončila 3-0 pro vás, což se dalo předpokládat, ale ten poslední zápas nevypadal úplně tak hladce zpočátku. No, nevypadal, ta první půle byla od nás hrozná, málo jsme běhali, začátek byl dobrý, dali jsme góla hned zase po půl minutě, tak jsme si říkali asi, že to bude stejný jako ty dva zápasy, ale bohužel bez běhání a bez toho, aby jsme hráli na jeden, dva dotyky, tak to nejde. Proběhlo něco v kabině, že jste se poté probudili? Tak něco tam proběhlo, nebudu říkat co, ale nebyla to žádná bouřka. Druhou půli to bylo vidět, že jsme se zlepšili, ale ne natolik, aby to stačilo třeba na semifinále nebo na finále. Poprosím tě o shrnutí celé té série z tvého pohledu, jaký hodnotíš? Tak jednoznačný postup, dalo se to předpokládat, jak jsi říkal, a myslím, že ty první dva zápasy jsme hráli výborně, kort ten druhý zápas venku. Tady ten byl slabší, ale my jsme chtěli 3 vítězství, ty máme a teď musíme potrénovat. Chcete také titul a to znamená porazit kohokoliv? Znamená to, že v semifinále si nebudete vybírat, nebudete tak si říkat? Tak my si nevybíráme, musíš vyhrát v semifinále i finále, takže musíš porazit všechny, takže toho, koho, na koho to vyjde, tak toho musíme porazit. Mluvil jsi o nutnosti potrénovat, bude pro vás plus, že máte k dispozici spoustu času na tréninky, nebo byste byli třeba raději v tom zápasovém tempu? Tak určitě by bylo lepší, možná kdybychom hráli to semifinále dřív, protože i když je potřeba něco natrénovat, tak si myslím, že je lepší zápasový rytmus, než zase dlouhá pauza, já nevím, kdy se to dohraje vlastně a kdy se začíná, takže je lepší hrát. Mluvil se o tom, že ten výkon nebyl úplně ideální, je ale možné, že to bylo proto, že soupeř nebyl těch kvalit, které by vás vybičovaly k lepšímu výkonu? Tak je to možný, ale tady to by se nám nemělo stávat. My musíme hrát s každým soupeřem, ať je to teď přežím Slávě, nebo Mělník, nebo Chrudim, nebo Tango, takže my musíme hrát se všema stejně. Fanoušci postup slavili své rázně, trošku to tam zlili pivem, ale za celé jejich fandění v celé sezóně nutno je pochválit. Určitě my jim děkujeme, tady to byla jedna kaňka a druhá, čímž bych chtěl na ně apelovat, že bychom potřebovali, aby jeli za náma i ven. Jo, to, že přijdou tady je super pro nás, ale potřebujeme ven, podívejte se, když tady hraje Tango, nebo když, jo, tak prostě ty fanoušci přijedou. Takže to bychom potřebovali, to bych chtěl na ně toho, jestli by prostě za náma jezdili i ven. Z tohohle hlediska by možná bylo lepší mít soupeře blíž v semifinále, třeba Benago? Určitě, ale nevím, tak myslím si, že to zase není takový problém, jestli jezdí, když to řeknu, za Teplicema třeba na fotbal, tak taky jezdí daleko, tak když se domluví, tak já vím, že se to dá nějak domluvit, a když by za náma přijeli, tak je to jedině super, jedině plus.